Takže čau lidi, vítám tě u dalšího videa. Zdraví tě Portika na 800, je tady se mnou. Horis. Tady. Toník. No a můžeme jít jako spustit se zrovnou na to. Kdyby něco, můžete si objednat tenhle můj skin, je to zdarma. Čau. Jo. Jo, a jako normálně, jestli ho chcete nějakou stáhnout jako víc, no tak si pořiďte skin edis, něco, nevím. A můžeme se pustit na to. Mimochodem, tohle je má vila SLC, ne to, ještě vám ji ukážu zvenku. A lidi, pokud hrajete Brawl Stars, tak, kolik, tak napište do komentářů, kolik tam máte poháru. My 7000 a máme všechny hráče. Tohle je můj, nedivte se, že tam mám takto exletonu. Dneska budeme dělat misovou akci, jak vidíte, tak už mám v ruce, víte co, enchantovaný meč, diamantovej. A tady se takhle, jestli chcete províst, tak vás teďka provedu. Napište do komentářů a jdeme na to. Takže tady je takhle, víte, se chodí přes ty pásky. Tak. No. Tady jsou schody, tady pak vás tady provedu, tady tudy se jde ven. A mám to tady i s vnitřním bazénem. A jako, dobrý. No. A ježišmarja. Opravíme. No. A tak jdeme tudy, tady vidíte barevné ovce, blikající. No. Jo. Prostě. No. A tady takhle to, víte co. Zkusím se zapozorovat na jednu ovci. Vidíte, že blikají. No, tady první VIP pokoj. Tady vidíte tady stoly, tady je taková, nevím, nějaký mince, já jsem to ale nestavil, jo? Tam stavil jsem to úplně sám. Tady je takové dveře a jak jsem vám říkal, tak to je vlastní bazén. No, nic. No, tak se jde znova nahoru. Zavřeme to. A tady takhle je normálně, vidíte co? Tady je normálně česný snění. A takový. A máš nějaký brnění na sobě? No, na sobě nic. Ale tady mám brnění, který si dám, až půjdeme ven. Jo, a už tady někde slyším zombíka. Což nebude úplně dobrý. Samý skletoní. Ty buchář. A co máš tu česce? Jaký česce? Tady, ve městě. Počkej, to není česká, to je... Aha, to je, víš co, to je tady to. No. Ty ten bok. Teď se všechno lepí na strop. Tože se všechno lepí na strop. Jo, tady vidíte to koupaliště. To je balkon, jo, teď je to průchozí. Tak jdeme na koupaliště. Jo, mimochodem, ty dveře, jestli nebudete poslouchat, jo, to je mi jedno, tak to najdete dole v popisku. Ty dveře jsou na to, protože zombici víte, že ty čarodějnice tady je. Slyšeli jste ji? No, tak to je, protože jsou železní, že jo, tak se do nich to nenarazí, tak prostě to nerozbijou ty. Zombíci. Jo. Jenom něco jsem slyšel zpětom. Víte to, tady mám krásně plešky, jo. Tohle to bude, abyste se nedívali. Jo, tamhle černý, vidíte jí. To jsme. Tady je výhřivka normálně. Jo. Ty se dají.
Sakra, proč mi to nejde vylíst? Co to je za zbraň? No, tak teď se jde takhle tudy na ten tobogán. No, a jsem v prčicích. Ne, nejsem. Jsem. Musím vylítnout. Tady musím dát zábranu. A postav si to taky na HPčka. Jaký HPčka? Abys měl HP, abys nebyl jako takovej lá. Abys měl tady HPčka 5, 6 nebo kolik. Jako srdíčka? No, srdce. Ne, víte, ne, protože, víte proč lidi? Protože mě se mi jednou stalo, jak je hodně, hodně těch creeperů na zahradě. Tak jsem šel k baráku a on u zdi byl třeba, já jsem šel do baráku a protože ten strop je skoro nízký, no tak nahoře byl creeper a rozbouch mi celou střechu, tak nebudu dávat hápečka nikdy. A tady se jde do toho tobogánu, když ho mám, jo, já toho mám tady zrovna zavřený, ale tak jo, to je tobogán normálně, že se takhle pustí a jede se půl hodiny v tobogánu, no. Vidíte, tady už bude konec. A jsme tady. To je normální. Hele, už bude noc, já půjdu spát. Už mi to zase... Ne to. No a... Tak. Počkej, sakra. A? No, jo. A začal. Že... Já teďka přijdu tady, ne? No. Já jdu. Jsem takhle. Tady je normálně takový, jo? Kdyby něco, tak tady... Je... Bude co svů, tohle by se... A to bude jako... Pomalu celý... Celý ten hotel, jenom tady, takhle jsou jde postavy, abyste se potvrdili, aby jsem vám to potvrdil, tak v těch českách nic není, kvadli ne, taky nic není schovanýho. A jdeme spát. Tak jo. Si já jsem taky uspalej. Tak jo. A teďka vás provedu po zahradě. Což bude normální. Prostě vyčistíme celou zahradu. Je to hrozný, když tady musím fakt poslouchat ty slimy a všechno takový. Neměl jsem si dávat plochy sřeje, tohle to už je. Už je to fotka. Kamo. Jo. Kamo. Co se pomeň? Nice. Tam. Počkej. Kamo, čarodějnice. Jo, kamo. Kdyby tady zrovna byl pavouk tady, kamo, co to je? Co to je za zahradu? Blbá, zahrada, tyjo. Ježišmarja, vypadni! Co to je? Ještě ty jdi pryč. Kde je ještě slime? Kde je slime? Kde? Yeah.
Tak, už vím, kde je slime. Tak. A teda teďka fakt už se oblíkneme dobře. Tak, jsme v brnění, jak jste viděli. Tady se to vám to ukážu ještě jednou. Jo. Tak v brnění. Vidíte, normálně plnění, jo? A tak jdeme dovnitř. Teďka. Já si připravím na fakt. No tak to je tak malý slime, ty Hugo. Myslím, že se někdy spavnu prostě přes stěnu nebo přes něco. To mě nejvíc štve. Kamu, teď už by se tady neměli spavnout. Těch světel tady mám milion, jo. Chce to, abych udělal světelnou podlahu, jo. No. Tak nevím. Sakra! Ježíš, co to je? No. No. A pro dnešní video by to mohlo být všechno. Takže... doufám, že se vám to video líbilo a něco takového a pozdravujte doma malou notatu a nezapomeňte se kouknout a odebírat a zmačkejte tam ten zvoneček a čau.